Hřiště v obci Závada ožilo slavností. Místní slavili výročí založení obce. Dnes slavíme 666. výročí založení naší obce. Pro své občany místní spolky zorganizovali velkolepou akci. Pro děti bylo připraveno mnoho aktivit. Připravili jsme si spoustu atrakcí, a to vodní fotbal, golfovou akademii, skakací hrad. Nesmělo chybět bohaté občerstvení a kulturní program. Naše místní seniorky si nacvičily vystoupení poupata. Organizátoři nezapomněli ani na dospělé. Málo kdo odolal vyzkoušet si alespoň jeden odpal golfového míčku. Přestože je počasí tropické, tak lidi přišli na tuto akci, za což jsem velice ráda a doufám, že se budou bavit a že nebudou litovat. Rád jsem přijel se podívat do Závady, je to náš nejbližší soused. Lidi se sešlo hodně, je nádherné počasí, takže akce určitě vyjde a svým způsobem je to příklad pro nás, protože i my se chystáme na něco podobného. Rozhodli jsme se prostě začít s obecními dny, kdy chceme taky pozvat občany obce, ať se společně pobaví, posedí, povykladají a budu rád, když kolegové a kolegyně z okolí, mám na mysli starostky, starostové, přijmou pozvání a společně strávíme třeba příjemné nedělní odpoledne. Mají to moc fajn, ještě mají zúročené počasí, takže se nám to tu moc líbí. Krásně, seniorky poprvé, ale měli to super. Perfektní, my jezdíme na takové akce, my jsme z Běle a přišli jsme toho koukat, jak to bude u nás potom, jo. A já, mně se to velice líbilo, obzvlášť vystoupení seniorek, tady my s nima máme družbu a tady s holkama z Bohuslaví, tak jsme se přijeli na ně podívat. Akce se těšila velké návštěvnosti a to nejen místních. Chtěla bych hlavně poděkovat místním spolkům, kteří se přispěli o zdar této akce a také sponzorům, kteří nám přispěli dary do kola štěstí. Ze Závady Lenka Racko. Oh, now I see the sky.